Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze City Skylines. No, jsme si tady udělali novou oblast, novou čtvrť, respektive takový možná lehce, dalo by se říct, i předměstí. Když bychom tohle považovali za centrum veškerého dění v našem městě, protože je plné obchodů, kanceláří, vysoká škola, střední škola, fotbalový hřiště dokonce, hřbitov. A tady je to prostě taková jakoby stará změť baráků, takový menší město. Mohli bychom to dokonce brát i jako oddělené části, že prostě to není jedno velké město, ale hold víc menších, blízko u sebe. Ale tak to už jsou spíš takový detaily. Tady máme teda tu naši novou část, k tomu se asi brzo dostaneme, nebo hnedka snad možná částečně i v téhle epizodě. Ale teď jsem se chtěl podívat tady hlavně na ten náš Silicon Hill, který je tedy, tady budeme potřebovat nějaký parčíky. Nějaký parčíky to bude chtít, protože opravdu je to 2x2, 4x4, 2x2. Protože to je opravdu takový plný kanceláří a ty parky hold teda tady chybějí. Tady to bude chtít ale nějaký větší park. Ten 4x4 byl docela dobrý, myslím, že pokud si to pamatuju. Třebujeme vylepšit tady hold životní úroveň. Kolik vůbec jsem tady, jako fakt je to, mně se líbí, jak je to celý úplně v lese všechno. To je město v lese, jo. Víte, co by to strašně připomíná? Seriál Heureka. Jo, to bylo taky takový vědecký centrum, tady máme teda to naše vědecký centrum, kam chodí lidi na návštěvu. Ale strašně mi to připomíná právě ten seriál, protože to město Heureka, to taky bylo jaksi umístěný uprostřed divočiny, uprostřed lesa. A tohle z toho skutku je docela podobný. Tak pár lidí nám tady jezdí vlakem. Já jsem se chtěl podívat, protože máme dvě linky. Z toho obě jsou stejné barvy, tak je bude potřeba nějak odlišit. No nějak jako výrazněji, třeba takhle, řekněme. Abychom viděli, která je která. A kdo kterou jezdí, protože protože naplánováno bude i to, a to můžu vzít tohle vlastně, to můžu vzít takhle, naplánované i to, že tady bude prostě vlakový nádraží, jo. Který povede odsaď, přes tohle, napojí se tady na tohle, od toho to povede ještě sem, a tady se to napojí na tohle, a pak i samozřejmě na to, tady naše první nádraží. Tak jsme na tom s vlakama. Máme jeden vlak na té jedné lince. A to je která linka? Ta oranžová. A je tahle. Takže ta vede. Ta podle mě vede jenom sem. Jestli to vidím dobře. A jo. A pak zelená vede. Proč máme dva vlaky? Proč máme dvě linky pro 16 000 obyvatel? S tím budeme muset něco pak udělat. Protože to je docela, si myslím, zbytečný takhle to hrotit. A bychom mohli udělat ještě parčík jeden. Protože už nám zase klesají ty kanceláře. A trošku nám konečně po opravdu dlouhý době zase stoupla poptávka po bydlení, což je super. A třeba budeme moct něco i postavit. Já furt nevím, jestli tady udělat bydlení nebo ne. Jestli tady někoho ubytovat. Protože
No. Mohli bychom z toho zase udělat tady takovou menší oblast jako obyč, jo. Ne žádnou super žádný ty vysoký baráky, žádný ty několika patrový, jak máme tamhle v centru zádu, ale prostě klasický domky, obyčejný bydlení, nic mega. Co já jsem tady stavěl za svou silnici, tohle sto. To je docela blbý takhle, ale. To bude lepší takhle to postavit, ne? Odsaď to výst. Ne, bourat, já nechci bourat, já chci stavět. Otázka je, jestli to udělat stejný. A nebo jiný. Hele, to se nám jako celkem povedlo. Částečně. Tady se nám to jako moc nepovedlo. Že tady jsme to udělali takový moc rovný, tak to zkusíme jaksi napravit. To se nám úplně jakože podařilo naprosto křivě napravit. Ale jen to celý smažeme. Postavíme to znova. Tak. Haha. A víte, jako co to vypadá? Vypadá to jako plíce. To jsou plíce našeho města. Tam prostě naše město dýchá. Skvétá. Všichni si můžou pořádně nadechnout čerstvého vzduchu tady uprostřed lesa. Jít tady na houby. A vypadnout z toho velkoměsta. No. OK. Tak jo. Teď vůbec ale netuším, co tady stavit. Jestli tyhle ty zase hrůzy. To mi přijde takový jako zajímavý, ale opravdu si myslím, že to bude těžce neefektivní. Ale uděláme to. Uděláme to brutálně, úplně náhodně. A víte co? Já to brutálně říkám jenom vyloženě u Cities Skylines. Co? Tak. Tak. Musíme to všechno propojit z jednoho prostého důvodu, aby pak služby, jako záchranáři, hasiči a takhle se lépe a snadněji dostávali k jednotlivým baráčkům, domečkům, stavbám a tak dále. Jo, jak jsme na tom vůbec? Ono mi to takhle neukáže, co? Ukáže mi to takhle, je to pokrytý. No je to pokrytý, tady to není pokrytý. Tady bych se nestihl, tady by mi začal hřet barák. To je hezky pokrytý, to je zajímavý. To vypadá jak... Ježíš, to byly takový ty hračky dřevěný, kdy jste doplňovali ty jednotlivý dílky pro děti malinký, to je. Se doplňují jednotlivý ty dílky a aby se naučili, že co tam pasuje a takhle, jak to správně složit. A... Dobrý. Teď, jak jsem minule říkal, tak si zase tak přemýšlel, jestli není vhodný ty parky a všechny ty zábavné věci, které pak jako vylepšují to bydlení, jestli není dobrý je stavět předem. Jo, než postavíte nějaký ten barák.
Takže tady postavíme nějaký tyhle ty parčíky a... Čiž už to je obrovský park, kam jako to dám? To můžu dát? Sem to nedám. Sloop to sleep. Sloop to sleep. To je prostě megapark. Megapark, který se mi nikam nevejde. Hele, sem dáme další parčík. Myslíte, že by to mohlo stačit takhle ty parčíky? Když tak to pak doplníme těma malejma parkama, ne? To si myslím, že taky vůbec není špatný. Jako nápad. To pak zaplácat malejma parčíkama. Tyhle ty parky potřebují elektřinu. Tenhle to nepotřebuje ani ní. Tady k němu doděláme ty cestičky. Ale to se tak hezky spojilo. Jo, aha, spojilo, protože já, sakra, já myslel, že mám to a já mám to. Tak. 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 Wow, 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 co to bylo? To byl brutální zásek. To byl teda... Už jsem se bál, už jsem se začal opravdu bát, že se to celý seklo a já jsem totálně naprosto v háji. Ale naštěstí ne. Naštěstí ne. To je opravdu jedna z věcí, který se... To je fakt hnusný tohle, jasně. To je jedna z věcí, kterých se fakt bojím v případě instalací těch různých módů a assetů a všeho takového možného. To bylo tohle? Nebylo to tohle, co? Tam dáme tohle. Jo, jenže tam není vidět ta fontánka. To fakt... Některé ty assety jsou docela jakože úplně k ničemu. Jako ne, oni jsou dobrý, jo, ale jakmile začnete stavit na nějakých těch nerovných površích, tak... Tady dáme obyčejný takový dětský hřiště nějaký. Tak oni začnou naprosto blbnout a hold si je moc jako neužijete, no. Jo, ale já to nemůžu napojit. Nemůžu to napojit, no tak na to kašlu. Takhle ty parčíky by možná mohly stačit, my je pak ještě doděláme, že jo, taky máme ty malý, ty 2x2, 1x1, tak ty to jako doplnějí úplně. Tak, teď bude potřeba ovšem vybudovat taky obchody, jo. Obchody, teď já jsem si říkal, protože obchody, tyhle ty, ty low density, to jsou tyhle, oni potřebujou 1, 2, 3, 6, od každého potřebujou něco, že jo, 2, 4, 6, kde jsou ještě nějaký, to potřebuji porovnat. Jedna, dva. A každý potřebuje trošku něco jiného, teda evidentně. Není to úplně jakoby to stejný. Ale vyžadují převážně víc vzdělaný lidi. Protože my máme samozřejmě problém s tím, že máme spoustu vzdělaných lidí, ale skoro žádný nevzdělaný. No tak jako někdo to nepovažuje za problém samozřejmě, že v reálném světě je to super úžasná věc. Tady se to zase začíná nějak totálně zasekávat. To je tady brutálně zasekaný. Tady hoří. Celý je to nějaký zpomalený, mi se zdá. A možná jsem moc dlouho hrál v té větší rychlosti a teď se mi to zdá strašně pomalý. No a takže bychom tady postavili teda, jo, a ty velký, ty high density potřebujou, ty vůbec ty nevzdělaný nemají u sebe, ani na těch nižších levelech. Ale tak já sem dám ty low density. Dám sem ty low density, protože tady, řekněme, bude taková méně. A méně taky méně zahuštěný obydlení tohodle. Nějakou ještě kancelář do toho prdneme, že jo, aby se neřeklo. Tak. Třebujeme prostě obchůdky, aby ty lidi tady měli kde nakupovat a hlavně co? Hlavně kde pracovat. Přesně tak. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, máme tady zavedenou autobusovou dopravu. Já myslím, že jo, že jsme ji zaváděli, ne? To je jednoduchý. A jednoduchý, nezaváděli. Já jsem ji zaváděl v nějakým tom svým
co jsem jakože hrál bokem, abych tak nějak jako zjistil, co chci dělat dál. No tak to taky bude muset zavíst. Tady ale už je docela štve ten ukazatel té elektřiny, protože já se nechci ale zavádět to, já se nechci zavádět žádný pitomý vedení, to je úplně hnusný. A dáme to takhle. Postavíme takhle ty baráčky a ono se to propojí tady s tím. Tak, trošku urychlíme. Ono se to propojí a ono to pak bude mít elektřinu. V klidu. A tady postavíme další nějaký baráček. Tady taky. Tak, ono se to spojí, všechno hezky propojí. Další nějaký obchůdek. Tady bychom teda mohli teoreticky udělat jakože základní školu. Asi jo, asi budeme muset, ne? Co? A mohli bychom ji udělat tady hnedka u parku. A jo. Tak. Hoši šup, propojte se, dělejte, stavte se. Musíte to postavit. No a tyhle ty dva potřebujeme postavit. On se to pak propojí. A to se, jeden ještě potřebuji postavit aspoň. To už se tak nějak propojilo. Co? A jo. Jeden tady ještě potřebuju. No hurá, konečně, super. Dobrý, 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 dobrý. Stále nám klesají obyvatelé. Klesají, ubývají, utíkají, mizí, zdrhají, parchanti. Co tady je za vlajky vůbec? Belgická, německá, italská a anglická. Proč zrovna tyhle čtyři? A vlak jsem zavedený je, nikdo jsem teda jako moc nejezdí, oni jezdí všichni odsaď spíš pryč teda. Auta jsou tady jako v pohodě docela. Auta, vzpomněl jsem si, auta. Odstranit veškerý semafory, děkujeme. Shledanou. Tak, co bych tady potřeboval dál, hele, jako hasiče tu máme, policajty tu máme, nemocnici tu máme, všechno tady je. Všechno tady je, všechno tady běží, všechno tady funguje, ale nikdo tady nebydlí, takže co? Takže budeme muset někoho sem nastěhovat. Možná bychom mohli zavést nějakou něco jakože tohle stone, city planning, small business, taxation, můžeme snížit daně. Tax relief, můžeme snížit daně. Já jsem jenom nepochopil, jo, ono to možná bude tím, že vlastně tohle to snižuju obecně u všeho, u všech. U všech lidí všude. A tady vlastně můžu plánovat v jednotlivých zónách. Takže jo. No, tak uděláme teda další zónu tady. Ne, to jsem nechtěl. Takhle musíme to vytlačit vlastně v podstatě. Tak. Woodland Park. Huh. To není úplně blbý. Což o tom, my bychom si mohli přejmenovat, že jo, všechny ty zóny, ale ježíš, kdo se má vymýšlet s těma jménama. Hledá, že byste to vymysleli vy, pokud to nebude stát úplně za... pokud to nebude úplně blbý. High-tech housing tady dáme. Necháme to takhle. Snížíme jim tady daně teda. Aby se sem nastěhovalo spousta lidí. Protože tady nejsou samozřejmě za ty... My to potřebujeme upgradenout co nejrychleji. Make sure... A to je právě ten problém, že my potřebujeme nevzdělaný lidi, aby tam začali pracovat. A pak teprve ta budova může upgradenout. Dobře, dobře. Ale tady uděláme nějaký teda baráky.
Tady dělat už nic nebudeme, tady uděláme nějaký velký barák, tady uděláme nějaký velký barák. Se líbí ty velký baráky, protože pak se tam postaví něco takový, jo. A to je fakt jako hodně luxusní. Mimochodem to je Krakenhaus se vede dobře. Zatím v něm nehořelo, takže v pohodě. Akorát by to chtělo trošku posekat ten trávník, no ten je takový. Ale ten bazén, ten je luxusní teda. No. No, ten problém samozřejmě s nevzdělanýma lidma máme i tady, jo. Tady prostě 12 nevzdělaných je potřeba. A pracují tam 4 vysoce vzdělaní. Nevím co s tím, možná to celý zbouráme, zrušíme. Že bychom to... Nevzdělaný lidi, no, jak na nevzdělaný lidi, zbourat školy, nebo... Ale furt mi ten průmysl dává docela dost peněz, jo, 2300. Kanceláře už dávají teda víc. Ale... Furt toho je dost. Jsme trošku podpořili teda ten zájem o to bydlení tady. No, třeba se sem nastěhují jakože nevzdělaný a budou tady pracovat. To by bylo skutku žádoucí. Takže kdo tady teďka bydlí? Převážně nevzdělaný a nebo vzdělaný jenom jako na základce. Převážně nevzdělaný, tak by mohli tady začít pracovat, no. A nebo to je chyba tohle z toho a měl jsem tam spíš... To je kancelář. A nebo to je chyba a měl jsem tam spíš za mě postavit ty high density. To je ale něco, co hold budeme muset nějakým způsobem vymyslet. Mně se to líbí tohle z toho. Taky to vede tak do lesa úplně do nikam. Čkej, tebe budeme sledovat. tunel! Čkej. Hej, počkej, kam jdeš? Tady je. Tak jo. Já myslím, že to bude všechno z téhle epizody City Skylines. A moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Tunel! We'll be right back.